den. Právě se nacházím ve velmi klidné lokalitě, v Orlové, na ulici k Hlotovci. A mám pro vás dneska velmi pěkný dům a ještě pěknější pozemek. Jmenuji se Marek Galuška a vítám vás na dnešní prohlídce. Přízemní domů se nachází 3 samostatné pokoje, prostorná kuchyň, koupelna s WC a velká hala. Patře se pak nachází 4 pokoje a koupelna s toaletou. Umístění domu a tento velký pozemek si opravdu zamilujete. Pokud máte hodně aut, určitě oceníte 1 garáž a 3 parkovací stání. Tak mě neváhejte kontaktovat, budu se na vás těšit.